Má Ukrajina ještě dost vojáků? S vojáky je velký problém. Oproti Rusku nemá moc kde brát a právě proto ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský podepsal zákon tím, že se zvyšují vlastně výplaty vojákům, protože se snaží logicky přilákat zahraniční bojovníky. Viděl jsem jeho video, jak říká, myslím, že to bylo včera nebo předvčírem zveřejnil, říká, že pokaždé, když podepisuje ten takovýhle dekret, kdy matkám, manželkám a tak dál vlastně bere jejich muže, takže u toho pláče. Je to velká zodpovědnost být prezident válčící země. Na druhé straně máme Vladimíra Putina, který funguje v tom ruském hesle nás mnoho a prostě tam posílá jednoho za druhým. V tom je výhoda Ruska? No, Rusko i Ukrajina jsou houževnaté země, jsou to houževnaté národy. V tom je to výhoda i nevýhoda, protože to je neustálé přetahování lana. Nikdo by si možná ani neřekl na začátku invaze, že to Ukrajinci tak dlouho vydrží. A ono ve své podstatě to, že to vydržela Ukrajina, tak je velké vítězství pro Ukrajinu. Udržela svou státnost. Udržela svou státnost, ano. A dál vzdoruje.